Dobrý den, já jsem Loutka Nahá a jsem taková nenavázaná. A můžu taky být rozpustilá, nechtěl byste mě? Jinky, a proč furt mlčíte, nemůžete něco říct, pane? Vy jste podobnej tomu. To není možný, vy jste podobnej panu Krausovi a se mnou nechcete být v kufru, jo? No to jsem v životě teda neviděla, on se mnou nechce být Kraus v kufru. Je to není klepl, pane, vy jste ten? To je, na mě se stěžovala nějaká divačka, že prej trápím klepla, tak poslali vás. To je strašný, prosím vás, nezlobte se na mě, pane Honzo, já už budu hodnej, já už nebudu nikdy zlobit klepla. Vy mlčíte, vy nemůžete mluvit. Jo, takhle vy to máte jako problém. No dobře, dobře, tak ale já budu váš kašpárek, můžu být Honzo váš kašpárek, prosím pěkně, budu váš kašpárek. Co to je za pána, takovej starý pán? Ticho, prosím tě, když to je ten pan Kraus. Ale já mám zájem o tobě, Kašpárku. Ty se mi líbíš, ty jsi takový malinký. Pojď ke mně blíž, Kašpárku, pojď ke mně blíž. Ty jsi malinký, hezonkej. Nebudeme spolu spát v kufru. Ale v kufru nemůžeme spát, když klepl to zakázal, když je to mýtum, budeme muset vyset všichni na věšáku, prosím tě. A tady musíme poslouchat pana Krause, protože on je teď nějaký náš nový šéf, nebo co? Cože? No, to je náš nový šéf, tak se prosím tě chovej slušně a on nebude mluvit, protože klepl ho neumí mluvit.